Dobrý večer. Moc vás tady zdravím a vítám. Díky, že jste se přišli podívat na tuto diskuzní událost, kterou připravila organizace Arnika. Budeme moc rádi, když se všichni podepíšete do té prezenční listiny, která tady koluje. A ten dnešní večer je samozřejmě na jedno velice důležité téma, kterým je možnost nebo možnost spoluúčasti veřejnosti při rozhodování o stavebních záměrech. O záměrech, které by mohly zasahovat do životního prostředí. Právo na tuto spoluúčast, na to být partnerem úředníkům a investorům v rozhodování o stavbách, bylo v minulých letech dost výrazně osekáno. A teď jsme v situaci, kdy je na stole nová novela, tedy novela té minulé novely připravené Babišovou vládou, novely stavebního zákona. Podle toho, co je na stole, podle toho, co je v tom návrhu, to vypadá, že by se ta situace mohla ještě zhoršit, že by ta možnost veřejnosti spolurozhodovat nebo vyjadřovat se k tomu rozhodování měla být ještě menší. Takže my se dneska budeme díky vystoupení a diskuzi našich hostů snažit odpovědět na několik otázek. Předně, proč to téma je vlastně tak důležité, taky jak konkrétně by se ta novela mohla projevit na právech občanů. Budeme se bavit i o tom, jestli, když se veřejnost má právo vyjadřovat, jestli to prodlužuje stavební řízení, protože to je jeden z těch nejčastějších argumentů, proč osekávat právo veřejnosti mluvit. A měli bychom se dostat potom k nějakému možnému výhledu, k nějaké možné budoucnosti. Já ještě doplním, že ta současná vláda se ve svém programovém prohlášení zavázala k tomu, že občané budou mít možnost se vyjadřovat ke stavebním záměrům. Uvedla mimo jiné, že bude podporovat zapojení veřejnosti. To se teď zdá trošku v rozporu s tím, co se děje. Já se jmenuji Táňa Zabloudilová, ten dnešní večer budu moderovat a teďka už bych vám ráda představila naše dnešní hosty. Těmi hosty jsou Petr Hladík, náměstek z Ministerstva životního prostředí. Pan Hladík bude dnes mluvit, prezentovat jako první. Taky je tady s námi Petra Kolínská, odbornice ze Zeleného kruhu z projektu Měníme klima v legislativě. Je tady taky paní Hana Landová, předsedkyně sekce územního a regionálního rozvoje Hospodářské komory České republiky a je tady s námi taky pan Petr Svoboda, učitel na právnické fakultě Univerzity Karlovy a advokát, který se specializuje na ochranu životního prostředí. Ten večer je koncipovaný tak, že všichni čtyři dnešní mluvčí nejprve budou prezentovat, každý z nich bude mít 15 minut. Takže tu první hodinu pokryjí tyto prezentace a potom je čas určený na diskuzi, do které samozřejmě můžete vstupovat i vy. Máme tady spoustu mikrofonů, můžeme vám je požádat, přinést, aby všichni byli dobře slyšet. Takže to už je vlastně v tuto chvíli ode mě na úvod všechno. Já už teďka poprosím pana Petra Hladíka, jestli by mohl přijít sem na pódium, protože on je dnes tím prvním prezentujícím. Dobrý večer, moc vás tady vítám. Já vám předám ten svůj mikrofon. Vezmu si mezi tím tady tenhle ten a jenom úplně poslední věc na závěr, protože každý má těch pouhých 15 minut, tak aby to všechno dobře časově vyšlo, tak já tak za těch 10 minut lehce zaťukám na ten mikrofon, to bude znamenat, že už uplynulo 10 minut a máte ještě 5 minut a potom tedy už budeme muset skončit. Tak jo, díky moc. Tak, dámy a pánové, krásný dobrý podvečer, díky moc za to pozvání. Já tady dnes budu vystupovat z pozice Ministerstva životního prostředí, to znamená,
Budu se snažit jako vládní politik pojmout celou tu problematiku a celou tu šíři, o které budete dneska hovořit. Nicméně je potřeba si uvědomit, že ta gesce ministerstva životního prostředí není k zákonu stavebnímu, ale pouze k zákonu o takzvaném jednotném environmentálním stanovisku, což je jenom subčást té problematiky. Možná úplně na úvod je potřeba si uvědomit, že jsme v situaci, faktické situaci, že je schválený stavební zákon z doby Babišovy vlády a tento stavební zákon jenom nenabyl účinnosti. Ta účinnost jako taková nabyde platnosti 1. ledna příštího roku, pokud do té doby poslanecká sněmovna tuto legislativu nezmění. Ta schválená verze stavebního zákona, já jenom to zdůrazním z toho důvodu, že potom samozřejmě jsou různé diskuze o tom, co by se mohlo, jak by se mohlo, a někdy se jenom zapomíná na to, že pokud se to nestihne do konce toho roku, tak buď to sněmovna bude muset znovu odsunout tu účinnost, anebo prostě nastane naprosto zásadní změna, která je především odmítána městy, obcemi, není naprosto radikálním způsobem duální princip veřejné správy, který tady vlastně celou dobu demokratického státu porevolučního je pěstován. To znamená společný model práva na samosprávu a státní správy, tak tento byl zásadním způsobem změněn do té podoby, která je v současné době schválena. Tak jenom, abychom si to uvědomili, a dám ten příklad jenom proto, že potom samozřejmě při těch diskuzích, kolik má být stavebních úřadů a na jakých obcích má být nebo nemá být, tak někdy ty starostové pak zapomínají na to, že podle té schválené verze tak na těch městech neměl být žádný stavební úřad. Tak jenom chci toto podotknout. V tom vládním programovém prohlášení je vlastně novelizace stavebního zákona a zavedení jednotného environmentálního povolení. Jednotné environmentální povolení v průběhu přípravy té legislativy, to znamená za minulý rok, se z povolení transformovalo do stanoviska. Upřímně neptejte, jak to proběhlo, protože jsem u toho nebyl. Nechci se na to vymlouvat, ale tak to je. S tím, že to jednotné environmentální stanovisko zahrnuje veškerá dnes známá jednotlivá stanoviska, v podstatě 9 stanovisek, potažmo 9 plus 1 ve specifickém případu dopadu zákona o pohřebnictví, s výjimkou dvou, které tam zůstalo, a to je společné rozhodnutí, to znamená v chráněných lokalitách a tam, kde máme Naturu 2000 a provozní, respektive integrované povolení. Tak ty zůstaly vedle všech těch zbylých 9 stanovisek, tak jak je dneska známe, by se integrovalo do jednoho. S tím, že ten JES jako takový bude vlastně vstupem do stavebního, buď to územního stavebního řízení, respektive do sloučeného. To znamená, vstupem bude JES, vstupem budou hasiči, vstupem bude hygiena, vstupem bude doprava, vstupem bude památková péče, případně něco dalšího, tak jak to dneska známe. JES je naformulovaný takovýmto způsobem, že buď to o něho žádá investor, nebo si ho vyžaduje sám stavební úřad. Ten zákon o jednotném environmentálním stanovisku poměrně striktně popisuje ten proces mnohem, řekl bych, lépe a více, než taky, jak jej dneska známe z jednotlivých stanovisek nebo tak, jak podle jednotlivých zákonů, třeba o vzduší, o vodě, o zemědělském půdním fondu a tak dále. S tím, že
tam dává jednotlivé lhuty a termíny. Asi taková zásadní změna je to, že v rámci toho jednotného environmentálního stanoviska, které dneska ve své podstatě na některých ORP už funguje v rámci koordinace, to znamená se vydává jako koordinované stanovisko v rámci odboru životního prostředí, tak bude 10denní lhůta na to, aby ten úředník sdělil tomu stavebníkovi, co mu chybí. Tak, aby vlastně doplnil ty podklady ve chvíli, kdy doplní, zase je tam ta lhůta a až od té doby, kdy je úplná dokumentace, to znamená pro rozhodnutí nebo pro stanovisko, jednotné environmentální stanovisko jsou všechny podklady, pak běží dnes navrhovaná 60denní lhůta, která je možná prodloužit až na 90 dní. S tím, že to stanovisko má závaznou část a odůvodnění, mělo by platit 5 let. To znamená, ta navrhovaná legislativní úprava zákona o jednotném environmentálním stanovisku je, že by to mělo být platné 5 let. A to asi nejdůležitější, kdo by to vydával, respektive čeho by se to dotklo. V podstatě tam, kde všechny informace jsou na úrovni ORP, u, řekněme, jednodušších nebo menších stavebních záměrů, by to vydávalo ORP s tím, že odvolací orgán by byl kraj. Tam, kde tyto informace nejsou na ORP, což budou asi tři typy věcí, ve chvíli, kdy je tam EIA, ve chvíli, kdy je tam nutný výjimka ze zvláštně chráněných druhů, nebo kdy je tam zábor nad 1 hektar, tak v těchto, to jsou asi 3 nejčastější předpoklady, kdy tím základním orgánem, který bude rozhodovat o jednotném environmentálním stanovisku, bude kraj a odvolacím orgánem by pak bylo ministerstvo životního prostředí. To znamená zjednodušeně řečeno, tam, kde se jedná typicky o liniovou stavbu, tak by to vždy zůstávalo na krajích a odvolací orgán by byl na ministerstvu životního prostředí. Tolik asi za mě. My se tady dneska určitě budeme bavit o, tak jako to paní moderátorka nastínila, přístupu veřejnosti. Ten záměr byl v podstatě zachovat status quo, což se moc nepovedlo, respektive nepovedlo se to ve dvou, z pohledu účasti veřejnosti ve dvou aspektech, a to je povolování kácení mimo les a výjimka ze zvláště chráněných druhů. Tam je dodnes trošku kompetenční rozpor v té současné úpravě mezi Ministerstvem životního prostředí a Ministerstvem pro místní rozvoj, kdy Ministerstvo životního prostředí říká, že v těchto řízeních je veřejnost a účast spolku legitimovaná, MMR říká, že ne. Nicméně, pokud bude shoda v rámci koalice na nějaké úpravě toho JESu, tak my jsme připraveni tam toto zakotvit tak, aby ten rozpor nebyl. Aby tam bylo jasně nedefinováno v rámci zákona o jednotném environmentálním stanovisku takovým způsobem, aby tam potom nebyl ten rozpor kompetenční, že MŽP říká něco jiného než MMR. S tím, že samozřejmě ta větší legislativa je opravdu ta změna stavebního zákona jako takového. Na tu jsem si prezentaci nepřipravil, nicméně ve svém principu zachovává duální model státní správy a samosprávy, vytváří podmínky na plně elektronizované stavební povolení. U především menších staveb je vlastně na snadě nerozdělovat mezi územním a stavebním řízením, ale dávat to do jednoho. A
nastavuje to flow, respektive vyčleňuje speciální stavební úřady pro liniové stavby. Říkám, na to jsem si nevytvářel prezentaci i z toho důvodu, že opravdu tím gestorem je Ministerstvo pro místní rozvoj, ne Ministerstvo životního prostředí. Tak tolik asi za mě do úvodu, 15 minut tak akorát a asi se k tomu dostaneme potom v rámci diskuze. Jo, díky moc. Tady jsme to úplně krásně zvládli, ten časový limit, ještě jednou za to děkuju. A poprosím Petru Kolínskou ze Zeleného kruhu a taky z projektu Měníme klima v legislativě, která naváže. Tak dobrý večer. Já jsem Petra Kolínská, pracuji pro Zelený kruh, ale mnozí z vás asi vědí, že je za mnou i minulost političky v exekutivě a ještě v dávnějších dobách političky opoziční. A tahle zkušenost se mi v tom tématu, které dneska budeme probírat, dost hodí. Protože jsem byla i v situaci, kdy jsem účast veřejnosti upřímně nenáviděla. A když si zagooglíte, tak najdete tiskové zprávy Arniky, které říkají, že Kolínská to dělá všechno špatně. Takže myslím, že mám k tomu tématu opravdu jako vztah z mnoha úhlů. Tak, Puškinovo náměstí v roce 2007, kauza už velmi stará, vlastně 15-16 let, opravdu dlouho, ale z mého pohledu připomenutí hodná, protože hezky ukazuje, k čemu všemu jsou dobří aktivní občané, kterým není jedno, v jaké lokalitě žijí a jak ta lokalita vypadá. To náměstí je poměrně velké a je to vlastně jeden velký park a radnice Prahy 6 pojala nápad, že pod tím parkem vybuduje podzemní garáže. A to vlastně v praxi znamenalo ten park jako na chvilku odsunout a pak ho tam nějak vrátit. Asi si všichni umíte představit, jak by to v praxi dopadlo. Takže ta stavební jáma, co tam vidíte vpravo dole, nakonec nikdy nevznikla. Ale troufám si říct, že nebýt opravdu aktivní občanské společnosti, která se vzepřela velmi hlasitě, tak kdo ví, jak by to dopadlo. Já tady ten projekt připomínám, protože si pak postupně můžeme ukazovat, kdy v jakých situacích vlastně nestačí mít bdělé zastupitele, v jakých situacích nestačí mít dobré zákony a v jakých situacích nestačí mít erudované úředníky. Protože prostě ten život je pestrý a ty projekty, které se na těch stavebních úřadech ocitají, mají opravdu tuhý kořínek a velmi pestré DNA. Takže my teďka obcházíme poslance, říkáme jim, dejte účast veřejnosti zpátky do zákona, tak jak tam byla před rokem 2017. A ty reakce jsou různé, ale takové ty jakoby vstřícnější říkají, no a teď máte petice a můžete chodit na zastupitelstvo, můžete kontrolovat, jak zastupitelé hlasují. Máme tu dobré zákony. Ale právě ta praxe ukazuje, že pokud občané nemají ten nástroj mluvit do konkrétního projektu, kdy vlastně se přímo potkají s těmi argumenty investora nebo těch dotčených orgánů, takže tyhle ty nástroje, řekněme, zastupitelské demokracie zkrátka nestačí. Mimochodem teda my jako zastupitelé na Praze 6 v těch letech 2006 až 2010 jsme zjistili, že když chceme chránit stromy v našem volebním obvodě, tak si musíme založit spolek, protože jako zastupitelé se vlastně o tom kácení ani nedozvíte. Pominuli, že třeba na Praze 6 je těch stromů fakt hodně a 45 zastupitelů městské části nemá nikdy šanci si je všechny ohlídat.
ty důvody, proč se má veřejnost účastnit povolování, je hodně. Já tu vypíchnu tři. Jednak si myslím, že to je účinná prevence korupce. Dále ta veřejnost přináší znalost místní, kterou leckdy ten investor ani ten úředník nemůžou mít. A taky si myslím, že ten investor, ať už veřejný nebo soukromý, když ví, že tam je ta možnost, ta hrozba, že se tam přihlásí veřejnost, tak si ten projekt připraví pečlivěji. A už jsou i osvícení investoři, kteří ty projekty předjednávají s veřejností. Takže celkově prostě ta kvalita těch projektů, když tady ten nástroj je možné ho využít, tak i když se žádný spolek nepřihlásí, tak si doufám říct, že to funguje jako dobrá prevence. Pak je tu můj oblíbený argument o sázení stromů a jejich kácení. Žijeme v době, kdy jsme nějak už všichni se smířili s tím, že je tu klimatická změna s námi. A jeden ze způsobů, jak ji přežít, je se na ní adaptovat. A myslím, že celospolečenský konsenzus na tom, že jedním z těch nástrojů adaptace je mít ve městech a v obcích dostatek stromů. Ministerstvo životního prostředí na to vyčlenilo, myslím, že dokonce stovky milionů na to sázení stromů. A přijde mi zvláštní, že je veřejnost pozbuzována k tomu, aby stromy sázela, ale pak se nesmí vyjádřit k tomu, když se má nějaký kácet. Třeba i z rozumných důvodů. A vycházím z toho, že sem do sálu přišli lidé, kteří se ty věci zajímají, tak předpokládám, že každý znáte ze svého okolí nějakou kauzu stromu, který se buď podařilo nebo nepodařilo zachránit. Ale konkrétně ta řízení stavební, kde se rozhoduje o kácení stromů, jsou vlastně dneska veřejnosti zcela nepřístupná. A je to hodně paradoxní situace vzhledem k tomu sázení. Když chodíme za těmi poslanci, říkáme jim, proč by to měli ten nástroj vrátit do pravidel hry, tak oni mají taky argumenty, proč by to dělat neměli. Některé z nich jsou relevantní, některé z nich ale nezbývá, než označit jako mýty. Jeden z těch mýtů je, že občanské spolky zdržují. Už vlastně 4 roky se neúčastní žádného řízení a nevšimla jsem si, že by se někdo radoval z toho, že se ta řízení zrychlila. Naopak ten nářek nad tím, že je to pořád pomalejší, tu trvá. Takže bych považovala tenhle ten experiment za dokončený a ten důkaz, že spolky nezdržují systémově za provedený. Pak je tu také mýtus o tom, že je to šikanózní výkon práva, že vlastně ty spolky se tam přihlašují proto, aby pak vybírali třeba výpalné od investora nebo aby prostě jenom škodili sousedovi, aby nemohl něco postavit. Takovéto excesy se určitě dějí. Já osobně několik takových nepříjemných kauz znám, ale jsou to opravdu excesy a stejně jako nezakazujeme silniční dopravu, protože tu mezi námi jsou řidiči, kteří jezdí opilí a ohrožují životy ostatních, tak myslím, že není správné spolky vylučovat jenom proto, že nějaká promile z nich se chovají nemravně, vlastně na hraně zákona nebo i za hranou. A poslední slide. Tak ochránci životního prostředí jsou často nazýváni žabičkáři, ale tady ta žába tu není proto. Je tu proto, že všichni nějak známe tu metaforu o žábě, která se vaří, nevšímá si toho a pak je už definitivně uvařená. A my jsme vlastně v té fázi toho vaření se, protože ta práva veřejnosti, která po roce 89 ze zřejmých důvodů byla nastavena, řekla bych, z dnešního pohledu velkoryse, ale taky z dnešního pohledu jako evropský standard,
tak jsou průběžně osekávána. Jsou pomalu okrajována z různých míst. Vlastně to jediné, co nám dneska zbývá, jsou pravidla, která vyžaduje Evropská unie. A ty všechny ostatní se nenápadně a postupně osekávají. A my teďka právě řešíme ten návrh, který z toho už skoro neexistujícího koláče má ukojit další kousek. Takže doufám, že tenhle večer přispěje k tomu, že ta žába přežije a že se neuvaří. Děkuji za pozornost. Díky moc. Dneska všichni zatím hrozně vzorně dodržují ten vymezený čas. A já bych sem už v tuto chvíli chtěla pozvat paní Hanu Landovou. Výborně, dobrý večer. Tak, paní Hana Landová, jak už jsem říkala předtím, je z Hospodářské komory. A teď už nám běží těch dalších 15 minut. Dobrý večer všem, dámy a pánové, děkuji za pozvání. Já teda jako tradičně žádnou prezentaci mít nebudu. Tradičně říkám, že prostě já se svým prezentacemi jsem moc dlouhá nebo moc krátká, takže se pokusím jaksi shrnout některá východiska. Některá východiska k tématu, které tady je dneska na stole. Stavební řízení jako takové, o kterém se tady dneska bavíme nebo chceme bavit, je jaksi tématem v posledních více už než 30 letech a už více než 30 let se říká, že je pomalé a hrozně složité. Já si teda myslím, že je složité a pomalé už mnohem díl, protože určitě znáte všichni ten Zimmermanovi slavný film Na samotě u lesa, jak tam všichni běhají po těch razítkách a jak tam potom běhají po různých souhlasech různých předsedů, družstev a různých odborů a různých úřadů. Tak já musím říct, že v tomto směru se stavební řízení nezměnilo a nezlepšilo a stejně tak se nezměnilo a nezlepšilo žádné, jak se nic nezjednodušilo nic z povolovacích procesů. To, co tady říkala paní Kolínská, můžu v podstatě všechno v zásadě podepsat. Jenom to vidím trošku z jiného úhlu pohledu a ten bych tady ráda teďko představila. Ten úhel pohledu v jednom směru zdůrazní právě to po revoluční polistopadové uspořádání ústavy, kdy vlastně po nějaké zkušenosti naše společnost předělala ústavu tak, že z trojího typu vlastnictví, kde prakticky nikdo jiný než stát nemohl vlastnit o mnoho více než osoby denní spotřeby, případně po schválení nějakém složitém procesu, třeba rodinnou chatu nebo nějakou poměrně jako malou, víceméně rodinnou nemovitost, ale nemohli jste vlastnit třeba byt nebo mohli jste se třeba působit jako malý živnostníček v nějakém jako řemeslné výrobě, ale nemohli jste vlastnit jak si ten prostor, ve kterém se ta řemeslná živnost provozovala, tím méně bylo možno vlastnit jakýkoliv větší podnik, ať už jakéhokoliv charakteru, od kadeřnictví po průmyslový podnik. Po revoluci se to vlastnictví při ústavním zákonem o listinu základních práv a svobod vlastně výrazně změnilo a ze tří možných typů toho, s jakým právem jste mohli tu danou věc užívat, se stal pouze jeden druh vlastnictví a to vlastnické právo dneska tak, jak je a v ústavě je vlastně od revoluce v tomto ohledu nezměněno, je zakotveno pro všechny subjekty stejně. Takže když něco vlastní stát, má stejně chráněné vlastnictví, jako když něco vlastní fyzická osoba, jedinec. A je v zásadě jedno, jestli tím předmětem je kartáček na zuby, anebo jestli tím předmětem je například rodinný dům, byt, nákupní centrum, cokoliv dalšího. Ten stát potom má nějaká pravidla, má na to různé rezorty a například prostě silnice a dálnice jsou ve vlastnictví nějakého jiného státního subjektu než jiné věci.
Nicméně, pokud se budete bavit s vlastníkem nějaké konkrétní nemovitosti ve vlastnictví státu a pokud se budete bavit s vlastníkem rodinného domu, tak oba dva ty vlastníci proti sobě jsou vyvážení. Stát není víc než ten, než ta fyzická osoba, než jakýkoliv občan. A tohle je strašně důležité si uvědomit. V té ústavě je taky napsáno, nebo v listině základních práv a svobod, a mě potom pan doktor Svoboda neopravoval, ale doufám, že si můžu dovolit takovéhle malé nepřesnosti, tak je potom napsáno, že vlastně to omezení toho vlastnického práva má určité ústavní principy, pravidla a limity. To znamená, že výkon vlastnického práva nesmí být rušen nad rámec nějakým zákonem daných pravidel. Zákonem, nikoli vyhláškou, je tam prostě přímo napsáno zákonem. Nikdo, že nesmí být nucen činit nic, co mu zákon přímo neukládá. A na druhé straně ten vlastník je tím svým vlastnictvím vázán, nesmí ubližovat ostatním vlastníkům, nesmí narušovat výkon jejich vlastnických práv a nesmí vlastně to své vlastnictví využívat nad rámec toho oprávnění, kterému jsou zákonem svěřena. To si myslím, že je strašně důležitý si vždycky uvědomit, když se bavíme potom o tom, jakým způsobem se podílíme, účastníme, participujeme, hovoříme, diskutujeme, vzájemně se informujeme o svých jaksi představách. A říkám to schválně takhle obecně, ale mohu to potom, nebo pokusím se to mírně zpřesnit. Ten rozsah těch omezení a rozsah těch očekávání, která má vždycky ten vlastník povinnost splnit, bez toho nemůže vykonávat to své právo, tak je dán různými předpisy. Říká se jim složkové předpisy. Pan Hladík, který hovořil o tom, jakým způsobem se přeskupí vlastně požadavky složkových předpisů v oblasti životního prostředí nebo práva životního prostředí. A jich zmiňoval i další, ochrana památek. Jsou tam potom i další veřejné zájmy typu navazování na komunikace, potom nějaká ochrana zdraví a prostě spousta dalších věcí. Když se dělala analýza pro rekodifikaci stavebního práva, tak bylo identifikováno několik desítek předpisů, ve kterých rozdrobeně byly v podstatě identifikovány povinnosti toho vlastníka, které musí naplnit, aby dostal nějaké povolení. Ke každé té povinnosti, ke každému tomu zákonu je příslušný jeden nebo více úředníků, kteří vám vlastně tak, jak v tom Cimrmanovi, na samotě u lesa obíhal ten pán s tím projektem prostě ty různé úřady a dostával ta razítka, tak vlastně dneska to funguje stejně a vlastně podle různého vymezení rozsahu předmětu svěřených pravomocí se vyjadřují ty úřady. Je poměrně velkou výzvou pro kohokoliv, kdo je investorem, vlastníkem a kdo chce něco postavit, naplnit očekávání takto roztříštěných požadavků a předpisů. A teď k té veřejnosti. Když tady paní moderátorka v úvodu zmiňovala vlastně veřejnost, tak použila jeden výraz, který zněl spolurozhodování nebo rozhodování. Když bych zase se pokusila upřesnit, rozhodování o povolení výstavby je poměrně složitým procesem podle správního řádu, který zahrnuje spoustu úkonů, posouzení spoustu zákonů a každý z těch, kdo se účastní toho povolování, musí mít nějakou jaksi odbornou kvalifikaci. Teď nehovořím pouze o úřadech, který tam dávají ta razítka, ty musí mít nějakou odbornou zkoušku, ta se musí pravidelně obnovovat, dozírá na tím gesční ministerstvo, jestli to ten úředník umí jako dobře nebo jako špatně. O kvalitě toho dozoru a kvalitě toho výkonu bych teď hovořit nechtěla, každý děláme chyby a může to dělat někdo dobře, někdo správně, ale na to se zase pro zjednodušení pokusím povznést. Potom předtím, než se vlastně k tomu dostane ten úředník, tak je taky spousta povinných kvalifikací různých osob, takže tam musíte mít třeba elektrikáře s 50, aby ten elektrický proud, který si přivedete do domu nebo si ho tam vyrábíte ze soláru, z větrníku, z vodní elektrárny, z čehokoliv,
tak aby prostě někomu neublížil, nezpůsobil nějaká smrtelná zranění, tak na to je potřeba poměrně přísná kvalifikační příprava. A je to v podstatě i s ohledem na statiku, s ohledem na dopravní řešení, s ohledem na různé používání různých materiálů, ať už kvůli chemickému složení nebo kvůli prostě technologickým postupům. Takže těch osob, které tomu které připravují ten projekt, podílí se na něm, je taky poměrně velká řada. Účast veřejnosti na spolurozhodování jako takové, bez jakékoliv této kvalifikační připravenosti a bez jakékoliv s tím spojené odpovědnosti, za mě na spolurozhodování je naprosto nemožná naplnit. Muselo by to totiž znamenat, že každý člověk z té veřejnosti nebo jim nějak jako zodpovědnění zástupce se vlastně podepíše pod to rozhodnutí, to vlastně nikdy nenastane a myslím si, že to není ani cílem. Myslím si, že to, o čem hovoříte, je nějaká komunikace a participace při tvorbě toho projektu v nějakém rozsahu, třeba nějaké studie, aby jako ta veřejnost se podílela na tom, jak má nějaké prostředí, pokud možno s veřejným prostranstvím vypadat. Zase předpokládám, asi není ničím zájmem, aby rozhodoval o tom, jestli když by si třeba paní Petra Kolínská chtěla postavit nový rodinný domek, tak jestli tam má mít dvě pohovky nebo tři, ale vlastně každého bude zajímat, jestli tím rodinným domkem narušuje nějakou uliční čáru v té dané ulici, nebo jestli je to všechno v pořádku, nebo když já bych si chtěla postavit třeba novou garáž, tak asi nikoho nebude zajímat, nebo doufám, že to už je všeobecně jaksi vnímáno, že to je preferencí toho daného investora a vlastníka, jestli ten vnitřek té stavby budu mít vymalovaný červeně, zeleně, modře nebo fialově. Snažím se tím zase přiblížit, jaký rozsah těch jako diskuzí a jaký vlastně dopad do těch kompetencí a do toho rozhodování by ta účast té veřejnosti aby byl přínosný a aby všechny strany mohly být spokojené s výsledkem, by mohla mít. Tato část, alespoň já ji tak definuji, jako část přípravy projektů, je v zásadě něčím, co podle našeho dlouhodobého názoru ještě spadá do oblasti územního plánování, byť možná po něco podrobnějším měřítku, než je stávající rozsah územního plánu. I když někdy to zas až tak moc podrobnější není, protože když se například dělají koridory pro vysokorychlostní tratě a podobné záležitosti, tak tam jsme daleko ještě nad úrovní toho detailu, toho územního plánu a jsme v nějakých zásadách územního rozvoje anebo nějakém podrobnějším zpracování těch zásad pro na nějaké krajské úrovni. Tak tam je samozřejmě jako zcela relevantní diskuze, poměrně intenzivní se zapojením různých subjektů s nějakou vyšší mírou možného očekávání, že dojde k zohlednění různých požadavků různých zájmových skupin, k jejich vzájemnému vyvážení a k tomu, že se podaří sjednotit, pokud možno co nejlépe, ty jednotové zájmy v tom území. Pokud už jdeme do vyšší míry podrobnosti, a tady zaznělo zase spolurozhodování ve stavebním řízení, já si nedovedu představit, že by například požadavek veřejnosti měl dopad na statiku budovy a že by vlastně se na základě toho požadavku té veřejnosti přepracovala statika a podle toho by se rozhodovalo. To si opravdu nedovedu představit, že tam by se spělo. Takže já bych ráda tady shrnula jeden závěr, že nebo aspoň bod k diskuzi, že klíčovým jaksi parametrem pro věcnou diskuzi, která by měla a mohla přinést nějaký konkrétní výsledek, je to stanovit si, do jaké míry, v jakém rozsahu a s jakým cílem by měla ta práva veřejnosti participovat na nějaké části povolování staveb, nechci tím říct si právě to stavební řízení, tak co by vlastně mělo být jejím výsledkem, kam by měla směřovat a co je očekávání té veřejnosti, co je naplnitelným, racionálním a reálným možným závěrem a kde
to místo, ta kompetence pro tu diskuzi a do jaké hloubky je. Děkuji. Děkuju. Já jsem ještě chtěla doplnit, že asi úplně nebylo na místě použít to slovo spolurozhodování, že jsem spíš v tom úvodu měla mluvit o možnosti vyjádřit se k těm stavebním záměrům. A teď už bych chtěla pozvat posledního mluvčího, kterým je pan Petr Svoboda. Dámy a pánové, přeju dobrý večer. Já se omlouvám, já si tady sednu, ne protože bych byl již starý, ale protože budu hlídat čas. Já ten limit 100% nedodržím a nějaké decentní klepání na mikrofon na mě určitě působit nebude, takže budete muset přijít s kladivem a zabouchat mi na hlavu. Ale budu se snažit a to je ten důvod, proč koukám na čas. Já to budu zkoušet. Dobře. Prosím vás, já jsem si připravil dlouhou prezentaci, kterou velice rychle prolétnu a nechám když tak na vás, abyste si některé snímky přečetli v klidu doma. Zaměřím se na klíčové otázky účasti veřejnosti, zejména na ten trend v poslední době v české zákonné úpravě, který spočívá v omezování práva veřejnosti účastnit se těch rozhodovacích procesů. Myslím si tady, že ta polemika, jestli se veřejnost spolu podílí nebo spolu rozhoduje nebo účastní, berme to jenom jako terminologii. Jo? Veřejnost samozřejmě nikdy nemá právo spolu rozhodovat. Veřejnost má právo se vyjádřit, odvolat se, když tak podat žalobu, má tyhle ty nástroje. Co je prosím vás podstatou a smyslem téhleté klíčové tohle toho klíčového institutu. Úřady v obecném slova smyslu rozhodují o nejrůznějších záměrech, nejčastěji stavebních nebo těžebních záměrech, které se dotýkají životního prostředí nás všech, kde někde žijeme, někde bydlíme, někde máme chatu nebo chalupu. Tradičně podle evropských úprav právo účastnit se, podílet se na tom rozhodovacím procesu, říká se mu řízení, má ten žadatel, stavebník, investor, říkejme mu obecně žadatel, mají to vlastníci toho pozemku nebo té stavby, na které se ten záměr realizuje, mají ho vlastníci sousedních pozemků, případně sousedních staveb, kteří mohou být tím záměrem nějak dotčeni imisemi, hlukem, prachem, ztrátou výhledu a tak dále. A podle moderních úprav, to se rozšířilo v posledních 30 letech, má to právo účastnit se obec, která tam hájí nějaké důležité místní zájmy. Klíčová otázka, která souvisí s tím naším tématem, jestli mají mít možnost účastnit se na těch rozhodovacích procesech i jiní lidé. Rozumějte, ti, kteří žijí, mají někde chalupu, ale nemají vlastnictví, žijou v nájmu nebo žijou v nějakých odvozených užívacích titulech, ale žijí tam třeba celý život. A to je prosím vás i důležitý vzkaz pro budoucnost, pro mladou generaci, která si zřejmě při těch stoupajících cenách nemovitostí už vlastní bydlení nepořídí. Budou bydlet v nájmu, i to je to, na co se v současné době připravuje politika, developeři, že zkrátka a dobře se bude bydlet v nájmu. A teď si položte otázku, jestli ti, co budou bydlet v nájmu, budou platit nájemné, budou koukat, jak ti developeři okolo nich zastavují parky, budují satelitní městečka, tak jestli budou mimo hru, tak jako v 19. století bylo 80% občanů, kteří neměli volební právo, protože neměli vlastnictví nemovitosti, tam byly majetkové cenzy. A nebo jestli jim to právo dáme. Připomínám tady, že ta otázka právních záruk účasti veřejnosti na těch rozhodovacích procesech dotýkajících se životního prostředí má u nás dvě roviny, a to jednak tu evropskou rovinu, kterou reprezentuje důležitá směrnice z roku 2011,
A potom Aarhuská úmluva, což je takzvaná smíšená úmluva, její smluvní stranou je jak Evropská unie, tak členské státy Evropské unie plus některé státy mimo Evropskou unii. To, co je, prosím vás, hrozně důležité, a nechci se teďka tady zaseknout u směrnice o posuzování vlivu na životní prostředí u Aarhuské úmluvy, dvě věci. Oba tyhle ty prameny evropského práva zaručují účast jenom pro ty největší záměry. Jo, jenom opravdu pro prostě relativní minimum záměrů, které vyjmenovávají v příloze. A pak ponechávají těm členským státům možnost zavést účast veřejnosti i pro jiné záměry, než ty, které jsou uvedeny v té příloze. Ale jako typově to jsou prostě jaderní elektrárny, uhelní elektrárny, dálnice. Jo? Jenom tam je zaručená ta účast prostě pro tyhle ty velký záměry na té evropské úrovni. Druhá nevýhoda je, že to nejsou prameny, které jsou přímo závazné. To znamená, vyžadují nějaké provedení vnitrostátními zákony těch členských států. Proto je hrozně důležitá naše úprava v českých zákonech a tam má dvě roviny. Já jsem je tady nazval starou a novou, prostě podle toho, jak to vzniklo. Ta stará původní záruka, zákonná záruka účasti veřejnosti je v tom našem slavném, smutném paragrafu 70 zákona o ochraně přírody a krajiny, který tedy je tam od samého začátku, od toho roku 92, je tam proto, že komunistické Československo bylo jedním z hlediska jako dopadu na životního prostředí nejzdevastovanějších států v Evropě. To je zapotřebí si uvědomit i, co jsme zdědili, tu obrovskou průmyslovou zátěž z doby Rakousko-Uherska. A ty dopady na životní prostředí na konci 80. letech byly tak devastující a ten totalitní stát obyvatelstvo tak osekával, že zkrátka dobře, tohle byla reakce na to. Už to takhle dál nejde. Lidi se musí podílet na těch rozhodovacích procesech. A nová potom vlastně rovina té české úpravy je v zákonu o posuzování vlivu na životní prostředí z roku 2001. A ta je tam v těch ustanoveních paragrafu 3 a 9c, což je ta úprava, která provádí ty evropské prameny a vztahuje se jenom na ty velké záměry. Zatímco ta původní, ta stará úprava v tom paragrafu 70, ta se, prosím vás, vztahuje na všechny velké, malé, střední záměry, tak jak teda tam byla napsaná v tom roce 1992. A to právo dává občanským sdružením, ten zákon je roztomilý, protože pořád používá ten starosvětský pojem občanská sdružení, ačkoliv dneska už máme podle nového občanského zákoníku spolky, a dává právo těm občanským sdružením na účast, a jak jsem to tam opsal, do toho roku 2018, účastnit se správních řízení, při nichž mohou být dotčeny zájmy ochrany přírody a krajiny. Nejsou tam žádné omezující podmínky, v podstatě jenom to občanské sdružení musí tedy mít ve stanovách, že chrání přírodu a krajinu, a potom je tam nějaký procesní způsob, že musí žádat o informování a přihlásí se do řízení. To, co je hrozně důležité, tak jak tedy ten zákon byl nastaven v tom roce 92, že se to vztahuje i na záměry, ne na dálnice, jako ty, které podléhají posuzování vlivů na životní prostředí a chrání je ta evropská rovina, ale vztahují se na záměry, jako když nějaký developer klientelisticky nebo korupčně propojený se samosprávou chce zastavět nějaký veřejný park a hezky to jako nazve jako revitalizaci, jdou na to nějaký prachy třeba potom na tu revitalizaci z fondu Evropské unie, tak na to dopadá, což samozřejmě záměr, který jinak je mimo rámec těch evropských předpisů, dopadá to na satelitní městečka, dopadá to na parkoviště, dopadá to na různé rekreační areály, na horách, na Šumavě a tak dále, jo, na sjezdovky, což jinak ty evropské předpisy pro tyhle ty menší záměry tu účast veřejnosti nezaručují. No a druhá výhoda toho... Já jenom si připomínám, že těch 10 minut je za námi. Máme, děkuju, tak to je výborný.
A ta druhá rovina je, že zaručuje účast i v těch stavebních procesech, víte, nebo zaručovalo, jo? Tak jak to tam nastane, prostě ve všech správních řízení. Zákonodárce do toho zasáhl tím slavným pozměňovacím návrhem Foldyny a Adámka s účinností od roku 2018, že zúžil to právo účastnit se jenom na ty řízení podle tohoto zákona, což se vykládá zatím většinově tak, že to jsou jenom řízení podle zákona o ochraně přírody a krajiny, čili už ne, už se sdružení nemůžou účastnit územních a stavebních řízení podle stavebního zákona. Ta účast podle zákona o posuzování vlivu na životní prostředí, tam jenom prosím vás připomínám, že se úprava vztahuje na ty veliké záměry, jsou tam určité omezující podmínky pro účast spolků, buď to 3 roky trvání nebo 200 podpisů podporovatelů. A to, co je důležité, že ta úprava je speciální, má přednost před tou úpravou v tom zákoně ochranu přírody a krajiny, ale prostě vztahuje se jenom na ty velké záměry, které jsou vyjmenované v příloze toho zákona. My prosím vás, žijeme v době trendu, kdy se omezuje účast veřejnosti, protože veřejnost prostě zdržuje ty řízení, dělá obstrukce, zlobí a potřebujeme prostě hrozně rychle stavět, aby jsme se rozvíjeli. Do toho roku 2018, když mrknete na tu množinu těch řízení, kterých se tedy mohla veřejnost účastnit, tak tam, já jsem tam vybral ty nejdůležitější. Řízení o povolení kácení dřevin, řízení o povolení výjimek pro živočichy a rostliny, řízení o povolení výjimek pro chráněná území a územní stavební řízení. Ten zásah tím pozměňovákem Foldyny a Adámka od roku 2018 vedl k tomu, že se veřejnost může účastnit už jenom těch řízení o povolení výjimek, a to jednak těch pro rostliny a živočichy a jednak pro chráněný území, ne územních stavebních řízení a ne řízení o povolení kácení dřevin. No a teďka jsme vlastně nějaké jako poslední fázi nebo druhé etapě a čeká nás třetí etapa, nevíme, jak dopadne. A to je nový stavební zákon, já teď tam mám pracovně to jako datum účinnosti 1.7.2023, tak jak teda to mělo jako opravdu začít. No a ten stavební zákon v souvislosti s tím změnovým zákonem, jak nám zasáhl do teda zákona o ochraně přírody a krajiny a dalších těch složkových zákonů z oblasti práva životního prostředí, tak zase to zúžil tu účast, nechci tedy teďka rozebírat jako jak a tu technologii. Prostě veřejnosti zbyde právo účastnit se řízení jenom těch výjimek v chráněných územích, jo? Čili cháká o národní parky a natura. Jo? A teďka je otázka, co bude dál. Vládní návrh zákona o jednotném environmentálním stanovisku, jak tady pan náměstek představoval, je mrtev. Jo? Jest nebude, což je jako hezká ilustrace toho, v čem žijeme. Bude něco jiného, bude ještě nějaká větší integrace, každopádně bude nějaké ještě jednotnější a větší závazné stanovisko, do kterého bude ten JES rozpuštěn, ale prostě JES nebude. To, co je hrozně důležité, že ten JES, nebo nějaký velký JES, nebo jak se to bude jmenovat, znamená, že orgány ochrany přírody už nebudou vydávat žádný rozhodnutí, nepovedou žádný řízení v souvislosti s výstavbou, čili pro účely nějakého řízení o povolení stavby. A pokud nepovedou řízení, tak už nebude mít nikdo, kdo by se ho účastnil. Takže ten paragraf 70 vlastně těma zásahama počínaje Foldynou, konče teďka tím, co chystá tato takzvaná demokratická vláda, vlastně úplně jako vyprazdňuje ten paragraf 70, v souvislosti s povolováním staveb, takže třeba jako těm spolkům zbyde právo jako teďka mám nějakou kauzu v severních Čechách, prostě chystají tam deratizaci, budou trávit myšky a krysy a síčkové to budou papat, že, a budou umírat, takže na to se taky musí vést řízení o povolení výjimky, takže tam ty spolky jako necháme, jo, na tuhle tu deratizaci, ale v souvislosti s výstavbou zůstane zřejmě jenom v těch chráněných územích. Jo? Ta účast v řízeních o povolení výjimek v těch chráněných územích. Teď jsou teda dvě možnosti, buď to prostě to takhle bude, že teda spolkům zbyde účast jenom v řízení o povolení výjimek v těch chráněných územích, a nebo
vláda ve spolupráci s poslaneckou sněmovnou nějak doplní cestou nějakého takzvaného vládního pozměňováku, teď do toho balíku zákonů, novou úpravu, možná se pokusí znova novelizovat ten paragraf 70 zákona o ochraně přírody a vrátí sdružením vlastně právo účastnit se toho řízení o povolení stavby, které se povede podle toho nového stavebního zákona, tam, kde v tom řízení o povolení stavby se bude rozhodovat i jako o těch chráněných živočichách a o kácení dřevin a tak dále. Pravděpodobně, jestli to vůbec bude, tak to bude s nějakými omezujícími podmínkami. Ministerstvo životního prostředí tak jako lavíruje v době právě, kdy v říjnu, kdy teda ten vládní návrh zákona JES byl projednáván, jak říkám, ten už je mrtev, tak Ministerstvo životního prostředí ustoupilo tlaku Ministerstva průmyslu a obchodu a Ministerstva dopravy a jako vypustilo zamýšlený původní novelizační bod v tom vládním návrhu zákona o JES, který teda tam měl to právo účasti veřejnosti vlastně zajistit v souvislosti s tím vládním návrhem zákona o JES. Bylo to v době toho vlastně bezvládí, kdy ta ministryně Hubáčková formálně ještě byla ve funkci, ale fakticky už tu funkci nevykonávala a někdo prostě z toho politického vedení ministerstva životního prostředí to prostě odsouhlasil a odklep, že teda vyjdeme vstříc té dopravy a ty spolky tam pouštět nebudeme. Připomínám poslední věc a omlouvám se, už určitě nepěkně přitahuju. Těch spolků se stát nezbaví v těch řízeních, kde mu nejvíce vadí. A to jsou dálnice, to jsou obchvaty, to jsou silnice první třídy. To je ta největší ironie, jo? Kdy prostě tam se ty spolky odvolávají, ale jsou tam ty záruky díky těm předpisům z oblasti Evropské unie, tam s tím prostě nejde nic dělat. Ty spolky se tam budou odvolávat a jako je pravda, že tam to jsou skutečně jako odborné spolky, které to nejsou laici, jo, a právě to samozřejmě nejvíc těm developerům vadí, když se vám odvolává profesionál, protože se vám většinou odvolává důvodně a vede to ke zrušení těch aktů. Takže vlastně je to smutné, že tady ten stát, developeři, ta průmyslová vlastně jako hospodářská lobby vlastně trestá ty spolky, které se účastní takových těch prostě kauz, které se dotýkají nás, jako že vám někdo zastaví park bytovým komplexem a tak dále. Ale tak to je, v té době žijeme. Já jsem skeptický, jo? Já si myslím, že to tahle ta takzvaná demokratická vláda neobnoví. Myslím si, že prostě budeme na té úrovni, kdy se budeme účastnit jenom těch řízení o těch velkých záměrech na EU a ty ještě budou postupně dále osekávané, ale bohužel takový je trend. Děkuju za pozornost a omlouvám se, že jsem překročil limit. Díky moc, překročil jste jenom úplně drobně a já už bych se vás tady rovnou nechala na židličce a poprosila předchozí řečníky, aby přišli tady sem k nám a posadili se. Takže nás tady bude celkem 5. A ještě než tady rozliju vodu, tak bych využila tady té chvilinky a pozvala jsem na podium Anu Vinklárkovou za Arniku, protože Arnika a taky další organizace ještě by rády předali panu Hladíkovi jeden dokument. Dobrý večer, já jsem Anna Vinklárková z organizace Arnika. Doufám, pane náměstku, předat dopis, který jsme předali už i poslancům. V tom dopise, já to vysypu, aby bylo vidět, že tam není žádný náboj. Já to ještě snad zvládnu. K tomu dopisu se připojilo už 101 spolků v tuto chvíli. My jsme se tomu tématu začali věnovat intenzivněji 2 nebo 3 měsíce zpátky. V tu chvíli to bylo 20 organizací, které nejprve podepsaly tu výzvu. V tuto chvíli už je to 101 spolků. Nám kvůli tomu do Arniky každý den někdo volá a píše, co se v tom tématu děje. A ty spolky vás žádají o mnohem víc, než jste tady zmínil.
Nám nestačí se účastnit řízení o kácení stromů mimo les a nestačí nám účastnit se řízení o zvláště chráděných druzích. To bychom opravdu mohli skončit u toho, že tady budeme přenášet žáby. My po vás chceme víc. My chceme, abyste napravil tu chybu, která se stala na přelomu let 2017 a 2018. A já jsem hrozně ráda, že tady paní Landová z Hospodářské komory mluvila o tom, že máme vlastnictví v základní listině práv a svobod. My tam máme také právo na příznivé životní prostředí. Stejně tak jako toho vlastnictví. A obojí máme i v občanském zákoníku. A to, že vlastně ta změna stavebního zákona, způsobená Foldinovým návrhem, kterou skupina poslanců dala k ústavnímu soudu, tak ústavní soud sice rozhodl, že není protiústavní. Nejtěsnější většinou o jednoho jediného ústavního soudce, bylo to 8-7, takže vlastně ani ústavní soudci si nebyli sami jisti, jestli to není náhodou protiústavní. A přestože rozhodli, že to protiústavní není, tak to neznamená, že nás to nekrátí na právech. A my bychom byli rádi, aby demokratická vláda to napravila, protože když jsme si přečetli, že v programovém prohlášení vlády je napsáno, že budeme mít jednotné environmentální povolení, nikoli stanovisko, to znamená s účastí veřejnosti, tak jsme všichni doufali, že demokratická vláda se zastane svých občanů. Když se podíváte na průzkumy veřejného mínění, tak občané věří ekologickým organizacím a věří spolkům a žádají, abyste jim vrátili práva, protože nám nestačí opravdu mluvit do ochrany žab, ale chceme ovlivňovat životní prostředí, ve kterém žijeme a v tuto chvíli nemůžeme. Tak já vám ten dopis jménem spolku předávám. Děkuji. A mám... A mám na vás rovnou otázku, co pro nás můžete udělat, protože Ministerstvo životního prostředí v souladu s tím programovým prohlášením vlády připravilo ten návrh toho zákona tak, že se veřejnost měla účastnit. A zmizelo to. Zmizelo to tak, že na klíčovém jednání vlády nebyla ministryně Hubáčková, která rezignovala ze zdravotních důvodů. Zatím ještě nezmizela. Ten náboj tam nebyl, viděli jste to. Která rezignovala ze zdravotních důvodů. A takže na tom klíčovém jednání vlády prostě byly prosazeny zájmy dopravy a průmyslu a obchodu. Já si myslím, že zájmy životního prostředí jsou stejně důležité. Tak se vás ptám, co pro nás jako náměstek či potenciální budoucí ministr můžete udělat. Děkuji. Tak díky moc. Záleží, jestli budeme jako mít legitimitu k té současné vládě. Jo. Pokud v tomto sále a pan doktor dvakrát zpochybnil, jí mít nebudeme, tak se těžko můžeme tu debatu vést. Tak já bych jenom tohle jako předestřel na úvod, že základy demokracie jsou tady položené ústavou, právem na volbu a respektováním volebních výsledků a mrzí mě, že tady někdo, kdo má právní vzdělání, to zpochybňuje. Já jsem samozřejmě u toho nebyl a nevím, jestli je to dobře nebo je to špatně, že jsem u toho nebyl. Pokud bude vůle této vlády, a já pevně doufám, že ano, tak bych se rád dostal k tomu, co jsem říkal na úvod. Já vnímám hodnotu, a já vůbec nevím, kde vznikl názor, že jednotné environmentální stanovisko je mrtvé, a to nevím. Já se jako to mi vysvětlete. Já bych se rád dostal k tomu respektive takto. Není možné dopustit, aby se stalo něco ještě horšího. To je ad jedna. Ad dva, já už jsem to řekl na úvod, a on to pan doktor tady měl ve své prezentaci, kdy to škrkal, tak tam jsou ty dvě záležitosti. Záležitosti, o kterých já jsem hovořil, to znamená kácení mimo les a povolení ze zvláště chráněných druhů. Odvolání vůči stavebnímu, územnímu nebo společnému řízení
možné je a možné bude i podle toho zákona. Víte, teďka nejsem v detailu stavebního zákona, jsem spíš v detailu JESu, tak bude možné dál. Jo? To znamená, já toto vnímám a byl bych velmi rád a k tomu také některé kroky činím, aby to byl vládní návrh, respektive takový pozměňovací návrh ve druhém čtení, aby byl podpořen především vládními poslanci. Tak, myslím si, že v téhle chvíli by bylo nejlepší, kdyby reagoval pan Petr Svoboda a potom samozřejmě i ostatní mohou dál reagovat a po chvíli také publikum. Děkuju. Já samozřejmě to, co jsem tady říkal, tak jako nechytám prostě z povětří. Jo. Takže první důležitá poznámka, jak došlo teďka k tomu problému, že v důsledku vládního návrhu zákona o JES veřejnost přijde zase o další balík práv účastnice dalšího řízení. Jo. Vzniklo to tak, že ministerstvo životního prostředí, já nevím, od února nebo od března, zhruba do toho září, připravovalo v souladu s programovým prohlášením vlády návrh zákona o jednotném environmentálním stanovisku. A protože podstatou toho modelu je to, že prostě v souvislosti s povolováním výstavby orgány ochrany přírody už přestanou vést jakékoliv řízení mimo chráněná území a budou vydávat jenom závazné stanovisko, jednotné závazné stanovisko, tak prostě pokud se nepovede řízení, tak už tam spolky mít účast nebudou. Jo? Není řízení, není účast. A z tohoto toho důvodu šéf legislativního odboru MŽP Libor Dvořák napsal i drobnou změnu paragrafu 70 zákona o ochraně přírody a krajiny, což byl jeden z těch jako měnících ustanovení toho vládního návrhu zákona o JES. Když tenhle ten návrh byl jako připomínkován na konci, na přelomu června, července, tak tam měly zásadní připomínky proti právě té změně toho paragrafu 70, která měla vrátit spolky do řízení stavebního, čili řízení o povolení stavby, tak tam zásadní připomínky vzneslo zejména ministerstvo dopravy a ministerstvo průmyslu a obchodu. Já jsem tam na tom jednání byl. A ministerstvo si trvalo na svém, aspoň teda ještě přes léto, a ten návrh šel do vlády s rozporem. A teďka někdy na konci září nebo na začátku října hospodářská komora spolu s dalšíma průmyslovými svazama napsala prostě dopis vládě, kde jako řekli, že je to špatný, že ten je prostě špatně, že vláda se zavázala k větší integraci. A v souvislosti s tím vznikla jako prostě ten přetrvávající rozpor mezi ministerstvem životního prostředí, dopravu a průmyslem obchodu. Ministryně Hubáčková odstupovala ze zdravotních důvodů a na tom klíčovém jednání vlády, bylo to 27. října 2022, tak tam prostě nebyla a už měla vlastně z ministerstva životního prostředí šel interní materiál, který vyhovoval té připomínce ministerstva nebo výhradě připomínce ministerstva průmyslu a obchodu a ministerstva dopravy. Hubáčková je z obliga, ta už tohle to neschvalovala, ale někdo, a to politický představitel za ministerstvo životního prostředí, musel té připomínce ministerstva průmyslu a obchodu a ministerstva dopravy vyhovět. To nemohli udělat úředníci. A mohli to být dva lidé. Buď to pověřený ministr Jurečka, anebo pan kolega Hladík, který v té době už byl připraven jako budoucí ministr životního prostředí. Jeden z těch dvou lidí, a neříkám kdo, to musel odsouhlasit a prostě tu účast veřejnosti v tom paragrafu 70 obětoval. Jo? A tohle jsem schopen prostě prokázat kdekoliv. Jo? Tohle jsou naprosto jasné logické argumenty. To prostě nemohlo zmizet. Jo? Ten rozpor musel někdo odstranit a vláda to potom projednala bez rozporu. A druhá poznámka, která potom souvisí
s tím, že jsem tady řekl, že je to takzvaná demokratická vláda. Já zatím, co ta vláda předvedla s ohledem na tyhle extempore, prostě pochybuju o tom, že je demokratická. Ten vládní návrh zákona o JES prostě nás schválila vláda 27. října. A v současné době se připravují dva významné pozměňovací návrhy. Jeden připravuje znova Hospodářská komora ve spolupráci s advokátama a má v podstatě fakticky likvidovat ten model toho JESu. A druhý teďka od pondělka začíná připravovat Ministerstvo pro místní rozvoj ve spolupráci s Ministerstvem životního prostředí. A podstatou těchto dvou souběžně připravených návrhů, které nejsou nějak koordinovány, je to, že se zavede na úrovni obecních úřadů obcí s rozšířenou působností takzvaná větší integrace těch zvláštních zájmů, které chrání různé dotčené orgány. A ta větší integrace bude spočívat v tom, že za dotčené orgány se bude na úrovni obecního úřadu obce s rozšířenou působností vydávat jedno závazné stanovisko, které bude v sobě integrovat i JES. A tohle se teďka od pondělka začalo psát na Ministerstvu pro místní rozvoj. Jestli to pan minister, nebo pan náměstek, doufám, že budoucí minister Hladík neví, nebo to neví dopodrobna, tak je mi to líto, ale takhle to prostě je. Jo? A mám to opravdu z několika seriózních zdrojů a ministryně Dostálová spolupracuje na tom s ministrem Kupkou a to jsou dva klíčoví hráči, protože ODS se tady bude zřejmě dohadovat s ANO. A tím základním vlastně, tou základní ideou je, že JES nemá nikdo rád. To řekla paní ministryně nebo bývalá ministryně Dostálová, kterou já osobně mám moc rád. Jo? Děkuju. Pane Hladíku, jaký bude teď ten postup? Já se pak dostanu paní Landová k té zmínce o pozměňovacím návrhu, který chystá Hospodářská komora. Já jsem neviděl, kromě dopisu, který poslal ta platforma, jak se nazvali, tak jsem neviděl žádný pozměňovací návrh. Můj postoj je k tomu jednoduchý, pokud bude k té legislativě a ke stavebnímu řízení, teda ke stavebnímu zákonu, bude určitě pozměňovací návrh. K JESu uvidíme, jestli bude pozměňovací návrh, ale za mě jediný možný je takový pozměňovací návrh, který bude napsán ministerstvem, potažmo ministerství, bude dohodnut koaličně a bude taky koaličně prosazen. Pro mě, a já už jsem to deklaroval na začátek, to má hodnotu, abychom legitimovali účast veřejnosti. A ano, bavme se o tom, na kterých úrovních a jestli, a o tom, co tady bylo zmíněno, o tom opravdu vedeme debatu, jestli na úrovni ORP to bude znamenat nějaký problém, pokud bychom vlastně nevydávali JES, ale zabalili to ty všechny stanoviska do jednoho, tak si chceme, a ano, to říkám naprosto veřejně, vést tu debatu, jestli tohle to je nějaký problém. Protože pokud bychom legitimovali účast veřejnosti a zároveň tam bylo toto společné stanovisko s tím, že odvolací orgán je kraj, krajských záležitostí, to znamená ve chvíli, kdy se JES vydává na úrovni kraje, by se to nedotklo, což jsou vlastně všechny velké stavby, liniové stavby a tak dále. Já už jsem zmínil na začátku, ve chvíli, kdy tam je EIA, ve chvíli, kdy tam je zábor ZPF nad hektar a kdy tam je druhovka, výjimka z druhovky, tak v tu chvíli je to povolovací nebo ten level, který vlastně JES vydává, je orgán kraje. Není ta záležitost dohodla na úrovni vlády. Na druhou stranu, pokud se dohodne, tak byl rád, aby to bylo ten posun k lepšímu a ne k horšímu. Nedějme ze všeho zase bubáka i z toho důvodu, že já jsem 7 let působil jako komunální politik, takže z té praxe poměrně vím, jak na těch ORPčkách už dnes, na těch lepších a zkušenějších a lepších ORPčkách to koordinované stanovisko funguje a pracuje se
pracuje se s ním. Ale jsme tady i o to, aby jsme případně v tomhletom bodu řekli, co by to mohlo být za problém. Já jsem na něho zatím nenarazil, ale bavme se o něm. Paní Landová, tady padla ta zmínka o tom pozměňovacím návrhu, který připravuje hospodářská komora. Vy jste měla takový nevěřícný výraz, když to tady padlo, tak poprosím o komentář a pak nedostane slovo už Petra Kolínská. No, já bych možná ráda okomentovala více věcí, ale chápu to tak, že se to třeba ne úplně všem může líbit. Nicméně, co se týče pozměňovacího návrhu hospodářské komory, mně se na tom, pane doktore, líbí, že vy potom, když jako komentujete nějaké události, které se staly, tak na straně ministerstva přímo identifikujete konkrétní jména, ačkoliv jste tam nebyl přítomen, lidí, kteří museli udělat rozhodnutí, které se vám nelíbí. A na straně sám své říkáte, že z více zdrojů víte, že někdo jiný si dovolil najmout advokáty na to, aby něco napsal. Tak já bych vám chtěla, pane doktore, říct, že hospodářská komora je ze zákona subjektem, který je určen k tomu, aby zastupoval zájmy podnikatelů, a jeho smyslem jako takovým je participovat a je i připomínkovým místem podle legislativních pravidel vlády. Je připomínkovým místem a jeho smyslem je skutečně ano působit i v oblasti té jaksi parlamentní části legislativního procesu, i v oblasti připomínkování, i v oblasti životního prostředí, i v oblasti stavebnictví a ve všech ostatních oblastech, tak jako to dělá hospodářská komora od svého založení zákonem. Jo? A moc by se mi líbilo, kdybyste jako ty věci interpretoval vyváženě, a pokud máte takové informace, tak proč nezveřejní? On to totiž potom působí tak jako prapodivně, když to tak jako interpretujete z jedné strany tak velice jako osobně vůči tady panu Hladíkovi a panu ministru Jurečkovi, který tady chudák ani není a nemůže se bránit, ale před mýma očima pak vlastně jména lidí, o kterých za mě mluvíte nebo od kterých jste se dozvěděl, pak ani neřeknete. Jo, ale dobře, hospodářská komora samozřejmě vždycky bude připravovat pozměňovací návrhy a bude se snažit o jejich přijetí, to, jakým způsobem bude nebo nebude úspěšná v jakémkoliv zákoně, to je prostě míra rizika, stejně tak, jako určitě vy budete připravovat pozměňovací návrhy, nebo Zelený kruh připravuje pozměňovací návrhy, tak jako Zelený kruh prezentuje dlouhodobě na svých stránkách, že preferoval ve stavebním řízení integraci více razítek do jednoho, visí to na stránkách Zeleného kruhu už nejméně 10 let, tak jako vy jste napsal o integraci článek regulace mas a deregulace elit, kde jste také preferoval snížení počtu razítek a zjednodušení povolovacích řízení tak, aby se v tom normální člověk uměl vyznat, tak já nevím, co je prostě teďko problém a proč tady vyčítáte, že by nějaký pozměňovací integrační návrh z pera, říkáte pana Kupky a paní ministryně Dostálové, měl vzniknout. Měl byste ho podle mého názoru jako první vítat a snažit se na něm participovat. A ještě k tomu pozměňovacímu návrhu trošku konkrétněji? Trošku konkrétněji, tak jakých oblastí se týká, ještě jestli bychom to mohli projít? Určitě. Hospodářská komora dlouhodobě zastupuje sdružuje různé typy. Různé typy podnikatelských subjektů, takže některá část pozměňovacích podnětů, které v naší členské základně vznikají, se týká třeba autorizací autorizovaných osob oprávněných činných ve výstavbě, například krajinářských architektů. Nevím, jestli třeba je to něco, co by jako neměl pan doktor vítat a podporovat. Jsou tam nějaké části, které se týkají možného formy sdružení různých těch správních aktů. Vychází z diskuze s panem doktorem Dvořákem a s dalšími účastníky, například s panem doktorem Stašou a dalšími účastníky, které pozval pan ministr Bartoš na otevřené jednání o podnětech, kde se v podstatě hovořilo o možných různých variantách procesního sdružení
sdružení těch podkladových aktů. Navazuje to na usnesení vlády, programové prohlášení vlády, promiňte, kde se říká, že tato vláda se zavázala připravit zjednodušení stavebního a povolovacího řízení způsobem procesní, nikoliv institucionální integrace, a na stole je několik variant, jakým konkrétním způsobem toto prostě zpracovat a uchopit. Mm-hmm. To znamená účast veřejnosti ano, ale prostě s podmínkami. Já se přiznám, že účast veřejnosti jako taková není tím klíčovým tématem. Klíčovým tématem je skutečně zjednodušení povolovacích procesů. Pokud... Dobře, ještě k účasti veřejnosti můžu takhle separátně. Já jsem tady četla ten dopis, tu výzvu spolků, ne tu, co jste samozřejmě předávali dneska panu Hladíkovi, ale ta, co je zveřejněná na stránkách, které jaksi jsou pozvánkou k této diskuzi. A tady se píše konkrétně. Možnosti ekologických spolků aktivně se vyjadřovat k záměrům, které mohou významně ovlivnit životní prostředí, se ovšem v posledních několika letech opakovaně omezily. Spolky například od roku 2018 nemohou připomínkovat záměry týkající se kácení stromů z důvodů výstavby a nově mají přijít o možnost vstupovat do řízení, kde se rozhoduje o udělení výjimek ohledně zvláště chráněných druhů rostlin a živočichů. To, co jsme tady dneska slyšeli, nebo aspoň já, tak jsem slyšela, že právě tato dvě práva spolkům jako jediná mají zůstat. Přiznám se, že se v tom teď jako nemůžu jako úplně snadno zorientovat. Vycházím, pane náměstku, z toho, co tady bylo řečeno. A připadá mi to jako trošičku rozporuplné. A já jsem tady na začátku v té úvodní řeči položila otázku, jako co je vlastně tím konkrétním cílem, v jaké fázi a v jakém rozsahu by se to mělo, že to je to téma té diskuze, jo? V jakém konkrétním rozsahu, v jaké konkrétní fázi. Pan doktor při své přednášce vynechal část územního plánování, já jsem jí zmiňovala, je tam nějaká úroveň územních studií, různých regulačních plánů a tak dále, je tam prostě poměrně široká škála příležitostí, kde se účast veřejnosti prostě připouští, to tady dnes nezaznělo, je to součástí povolovacích řízení. Já prostě na vaši otázku neumím odpovědět, protože si myslím, že v žádným z těchto částí nedošlo k žádnému, jako k žádné změně. Nerozumím, co je v té výzvě předsedům poslaneckých klubů vlastně cílem změnit ve vazbě na to, co dnes bylo řečeno, a proto neumím k tomuto jako blíže reagovat. Za mě v návrhu hospodářské komory se tato věc toto pohledu vůbec neřeší. Tak poprosím Petru Kolínskou, aby přímo navázala. Já udělám takovou krátkou rekapitulaci, že myslím, že to musí už být pro tady auditorium trochu nepřehledné. V minulém volebním období udělala vláda podle mě jednu fatální chybu, a totiž, že při pokusu o reformu stavebního práva rezignovala na to, že by ten návrh sepsala vlastními silami, respektive za peníze daňových poplatníků, a svěřila ten úkol hospodářské komoře. A dokonce v té smlouvě, která visí taky na webu, je napsáno, že to hospodářská komora udělá pro stát zadarmo. Zadarmo napsala zákon, který má asi 360 paragrafů. Je fakt jako složitý. Muselo to stát spoustu peněz. Dodneška nevíme, kdo je zaplatil a proč. To tomu zákonu zlomilo vaz. Tenhle fakt tomu zákonu zlomil vaz. A proto byla ta velká naděje, že to koalice, kde nebude ANO, že se tady od tohohle toho, tady té nepovedené metody odpoutá, protože to taky kritizovala. A že ten zákon změní s tím, že hospodářská komora je určitě jako správně připomínkovým místem a relevantním aktérem v té debatě, ale nemá mít to poslední slovo a samozřejmě ten zákon nemá psát.
A teď jsme v situaci, kdy vláda ten zákon nějak opravila, je v časové tísni, to je taky důležitá věc, že v časové tísni nějak ho opravila a místo, aby za tou opravou teďka jako jeden muž v té sněmovně stála, říkala, vláda něco schválila a přesto prostě nejde vlak, tak znova otevírá dveře těm, kteří se snaží tu věc co nejvíc přiblížit tomu, co nám tu nechala ta minulá sněmovna a to minulé volební období. To je podstata toho problému. Ne, že Hospodářská komora něco připomínkuje, že si připravuje svoje návrhy. To je úplně v pořádku. Problém je, že vláda a vládní koalice tomuhle tomu tlaku ustupuje víc, než by musela a jde na ten tenký led, že se ve sněmovně narychlo, bez toho, že by to viděla legislativní rada vlády, bez toho, že by byla prostě nějaká debata širší o tom, tak jde do toho rizika, že vlastně udělá nějakou systémovou změnu v tom zákoně, aniž by teda prošla, řekněme, nějakým zase dalším připomínkováním. Co se týče účasti veřejnosti, tak Hospodářská komora taky to visí na webu, v rámci těch připomínek všechno, co by připomínalo účast veřejnosti, tak navrhovala vypustit. Ona vymyslela, že při územním plánování nebudou spolky moc podávat námitky a opravdu nejde o mluvení o statice nebo o barvě v garáži, jde prostě o to, jestli ty projekty budou k životnímu prostředí ohleduplné nebo nebudou. Já poprosím o reakci pana Hladíka. A publikum bude mít pak už možnost vstupovat do té debaty. Já možná hezky naváží na paní Kolínskou. Jo. Já to vnímám prostě velmi tak, že ti partneři prostě v rámci výkonu veřejné správy, veřejné sféry, ať už se to týká neziskového sektoru, tak se to týká Hospodářské komory, jsou velmi důležití. Ale, a to je vlastně třeba jeden můj princip, to tady musím s paní Kolínskou souhlasit, já si fakt myslím, že by to měli psát vždycky ty odborní pracovníci jako na těch ministerstvech, a ne jedna, druhá, třetí nebo čtvrtá lobbystická skupina. Jo? A to nemyslím zlé. Jo? To je asi jeden jakoby princip. Druhý princip, my tady samozřejmě trošičku mícháme ty dva zákony, JES a stavební zákon. Jo? Protože to jsou jakoby dva zákony, které se projednávají společně. Určitě, a to, co tady zaznělo, má velkou hodnotu do té diskuze, zda nemá zůstat ten zákon nebo ty zákony v té podobě, tak, jak jej schválila vláda, s tím, že následné změny prostě dělejme nějakým způsobem jakoby uváženě. Jo. Tenhle ten názor tomu rozumím a vlastně jako jsem osobně jemu poměrně blízko. A za třetí, pokud se bude dělat zásah, který by měl mít dopad do JESu, pak říkám jedině tak, že ho napíše ministerstvo nebo ministerstva a to takovým způsobem, aby ty práva účasti veřejnosti zvyšoval. A teď je otázka politické dohody, tak, aby na tom byl soulad v koalici. Protože to, o čem jsme tady hovořili, já taky vnímám jako riziko a nechtěl bych, aby k němu došlo. Tak, teď už dávám možnost publiku, pokud někdo má otázku, ano, tam vzadu vidím zvednutou ruku, poprosím o dopravení mikrofonu do zadních řad. Máme na to zhruba čtvrt hodinku ještě na další dotazy. Dobrý den, já se jmenuji Eva Tylová, jsem ekoložka, v současnosti zastupitelka pražská. Já jsem ráda, že pan náměstek vyjádřil to, co si asi tady myslíme my všichni, že by zákony neměly psát lobbystické skupiny.
Když tady byl obviněn pan Svoboda, že neřekl jméno, tak já jméno řeknu. Mně František Korbel, právník z AK Havel, řekl, že právě oni prosazují tam prostě to jedno integrované stanovisko. Takže je to jednoznačně návrh ze strany hospodářské komory, pro které AK Havel velice často pracuje. Vzpomeňme si třeba na omezení hluku, které prosazovali senátoři, aby se zrušilo, tak AK Havel vlastně poskytoval hospodářské komoře proti tomu stanovisko. Já bych se zeptala pana doktora Svobody, aby nám vysvětlil, co by znamenalo to spojené stanovisko, protože já tedy nejsem právník, nicméně mám za sebou léta ve státní správě a dokážu si právě představit, ale možná mylně, jak by takové stanovisko vznikalo. Samozřejmě pokud by bylo zaručeno, že na to, co napíše odbor životního prostředí, že tam také potom bude, tak je to jedna záležitost, ovšem může to být taky úplně jinak. A jestli by nám potom také mohl objasnit, jak by se vlastně proti tomuto rozhodnutí tedy odvolávalo, nebo i stanovisku, vlastně mohlo by se napadnout to závazné stanovisko, tak jak by se odvolávalo, jestli by se tedy odvolávalo vlastně proti té jedné jeho části, to by potom v odvolání řešil ten příslušný orgán. To jako napovídám panu doktorovi, který tomu rozumí daleko lépe než já, ale aby jako byla celá ta šíře odpovědi. Velice děkuji. No, víte, bude to kocourkov nějaký, protože teďka v pondělí legislativci na MMR to začali psát. A do 20. února to musí být načteno v poslanecké sněmovně jako pozměňovací návrh. Jo? Takže si asi dovedete představit. Je to jako vlastně pozměňovací návrh k vládnímu návrhu, jo? Který byl schválený 27. října, což je půvabné. Jo? Já něco vím, co tam bude, a něco dovozuju, protože já kdybych to psal, kdybych to měl psát, tak to vzdám, jo? To je jako zásadní změna. Podívejte, zřejmě si to představují tak, že v rámci obecního úřadu obce s rozšířenou působností tři klíčové odbory, které jsou dotčené orgány ve vztahu k tomu povolovacímu řízení stavebnímu, a to je odbor dopravy, odbor památkový péče a odbor životního prostředí, dohromady budou neformálně tvořit jedno společné závazné stanovisko. Jo, do kterého jako bude začleněný i to, co by měl být ten JES, to jednotný environmentální stanovisko. Je možný, že ten název jednotný environmentální stanovisko a je možný, že ten zákon zůstane formálně zachovaný, jo, tak jako byl protektorát Čechy a Morava, jo, ale prostě budeme integrovaný do říše, jo, nebo ten JES bude integrovaný do tohohle toho super integrovaného stanoviska. To je první věc, to je ta představa. Nevím, jak do toho integrujou ty podkladové akty, jako je třeba povolení výjimek pro kriticky chráněný druhy živočichů, k čemuž je příslušný kraj. To bude zřejmě na nějaké vyjádření jako od krajského úřadu, on to i integruje. Jo? A pak je druhá klíčová věc, co když dojde v průběhu přípravy jako vaření tohohle toho superintegrovaného stanoviska k rozporu mezi odborem dopravy a odborem životního prostředí a památkářem. A jo, památkáři se typicky můžou střetnout s tím odborem životního prostředí. Jo, památkáři nechtějí stromy na náměstí, životkáři ho tam chtějí, protože je klima, jo, a tak. Jo. A tyhle ty rozpory zřejmě není nikdo jiný, kdo by je asi jako rychle rozhodoval a k tomu prostě to směřuje, tyhle ty přání developerů hospodářské komory Kupky, aby to rozhodoval šéf toho úřadu. A to bude buď to starosta nebo tajemník, což je samozřejmě zvěrstvo. Nevím, jaká jiná alternativa řešení těch rozporů, která teda by měla být rychlá a efektivní, k čemuž to jako směřuje, by byla zvolena. Jo? Takže a tohle závazné stanovisko prostě vyjde jako k tomu odboru výstavby a bude to jako závazné stanovisko, tak jak to máme ve správním řádu v paragrafu 149, pokud se proti tomu někdo bude odvolávat, tak to bude ten standardní mechanismus přezkumu, jako je v
podle správního řádu, či budou to přeskoumávat jako ty nadřízený dotčený orgány. To nevím jak, jestli jako společně zase nebo separátně, to není jasné. Toto bych neuvařil do 20. února ani ze Stašou, ani z Vedrala, bychom to nenapsali. Jo? Tak tolik vím. Já mám v některých kruzích pověst hodného a tudíž neškodného děvčete, a tak já si teďka to, ten klobouk jako pučím a poprosím pana náměstka o úplnou jako drobnost. Jestli bychom se dneska večer mohli rozejít s tím, že JES a stavební zákon je jedna materie. Prostě ten argument, mě to říká i pan ministr Bartoš, to JES, to není můj zákon, to si řešte na MŽP. To je prostě jedna agenda. Ty dva zákony v tom, o co nám jde, to znamená síla ochrany životního prostředí a účast, jsou prostě dvojčata. To musíte prostě řešit společně. Jako představa, že si uchráníte zákon a vyjde z toho na konci dobrá věc, když nebudete bránit návrh MMR nebo prostě když nebudete kooperovat. To nebude fungovat. Prosím, přestaňte s panem ministrem Bartošem hrát tuhle jako fakt nebezpečnou hru, že jsou dva zákony a stačí si hlídat ten svůj. Není to tak. Dobře, já tady tuhletu prosbu beru. Jenom si uvědomme, a to je jedno, nebyl zájem Ministerstva životního prostředí samostatně přicházet s jednotným environmentálním stanoviskem. My máme jiný zájem, zlepšit zákon o ochraně přírody a krajiny. Jo? To je potřeba si říct, co je zájmem, který chceme letos navrhnout, projednat. Mimo jinou důležitou legislativu, jako je vodní zákon, zákon o ochraně zemědělského půdního fondu, jako je aplikace klimatických zákonů a další věci. Ale o tom dneska nebudu hovořit, tomu se třeba dostaneme někdy jindy. Já jsem ale chtěl uvést, jako odpovědět paní zastupitelce, protože mě fascinuje, když odpovídá někdo, kdo u toho vůbec není. Jo. Tak jedinou možnou způsobem integrace, kterou já si umím představit, je tak, jak dneska funguje koordinované stanovisko. Životní prostředí, tedy JES, památkář a dopravák, když jeden z nich řekne ne, výsledek je ne. Výrokovou logiku jsme všichni měli, takže tam musí být třikrát ano, aby výsledek byl ano. Odvolání, tak už dneska funguje, půjde k závaznému stanovisku do jeho části, to znamená skončí to na krajském úřadě, buď to na životním prostředí, na dopravě, nebo na ochraně památkové péče. A za druhé, pokud tam bude cokoliv, co je v kompetenci kraje, celý JES vydává kraj. Takhle je napsaný ten zákon o JESu. Jakmile tam bude jedna jediná komponenta, druhovka, EIA, výjimka ze ZPF na 10 hektarů, nebo cokoliv, co není na obci s rozšířenou působností a nemá tento orgán možnost vydat součást toho JESu, tak to skončí celý ten JES na tom kraji. Takhle je dneska napsaný ten zákon. Jo, tak je potřeba si tohleto jakoby uvědomit. Děkuju. Já poprosím paní Landovou, protože tam ještě chtěla komentovat teď a pak už zase bude moct vstupovat publikum. Děkuju, jenom stručně. Za prvé bych ráda podpořila prosbu paní Kolínské, aby se ty zákony projednávaly ve sněmovně společně, protože od počátku se projednávají separátně a mají rozporuplné od počátku různé definice a různé odkazy a opravdu to nebude dělat dobrotu pro nikoho. Takže nemusí to být jeden zákon, mohou to být dva zákony, mohou to být dva zájmy různě chráněné, ale to, že jsou na sebe navazující a připravují se velmi, velmi málo koordinovaně, jim rozhodně neprospívá ani jednomu, ani druhému.
Nevím, jestli to zachrání spojení jakoby projednávání ve sněmovně, ale určitě tady bylo to už v prvním kole připomínek nejenom hospodářské komory, tento apel, a byli jsme s tím mnohokrát odmítnuti. A pak bych chtěla tady k tomu, co říkala paní Kolínská k hospodářské komoře a paní Tylová, prosím vás. Bohužel je to velká nepravda. Kdo si chce přečíst tu smlouvu, tak si může přečíst, je skutečně na webu. První, kdo ji zveřejnil, byla hospodářská komora a o žádné objednávce na napsání zákona se tam nehovoří. Komora zákon nenapsala, byla jedním z konzultantů a byla součástí obřích pracovních skupin mnoha, kde byly zastoupeny všechny ostatní připomínkové subjekty. Materiál byl předložen Ministerstvem životního prostředí a Ministerstvem pro místní rozvoj do standardního legislativního procesu. Takže prosím, přestaňte používat tyto nepravdy, netvořte z nich mýty a nepodporujte je. Paní Tylová, pan František Korbel pro nás žádný pozměňovací návrh nepíše, pro nás, myslím, hospodářskou komoru, dokonce ani pro platformu pro zdravý stavební zákon. Nikdo ho nepověřil, s nikým z nás nemá smlouvu a žádný takový text nevzniká. Děkuji. Já mám ještě dotaz na pana Hladíka, protože tady vlastně na začátku padlo, že vláda uvedla, že bude podporovat účast veřejnosti při rozhodování o stavebních záměrech. Proč je to vlastně takový problém i z pohledu Ministerstva životního prostředí to naplnit i vlastně v té sestavě, jak jsme se tady sešli dnes, se na tom všichni zhodli, že je to podstatné? Pro nás to není problém. Není to problém? Ne. Tak podívejte se, máme ideální svět a máme nějakou realitu politickou. A my jsme v nějakém čase. Máme nějaký schválený zákon a ten bude platit od 1. ledna, pokud se něco nestane. A teď jde o to, jak v tom časovém úseku zhruba 11 měsíců provést tím kaňonem, tak aby to dopadlo pokud možno dobře. Takže nežijeme v ideálním světě. Pokud bychom žili v ideálním světě, tak by Ministerstvo životního prostředí napsalo yes, ale napsalo by novelu úplně jiných zákonů a řešili bychom třeba legitimitu účasti veřejnosti v tom zákoně, do kterého to taky patří a původně to tam od roku 92 je. Jo, tak jenom to. Já naznačuji, jakým způsobem si myslím, že v té politické realitě z toho vyjít dobře. To znamená, pokud netrvat na vládním novele, což z mnoha důvodů by bylo asi dobře, tak jenom takovým pozměňovacím návrhem, který bude napsán na těch ministerstev a na kterým se zhodne vládní koalice. Ne jiným způsobem. Jo, já už nevím, jak to mám jako lépe opsat. Děkuju. Ještě další otázka z publika. Tak tady ve třetí řadě poprosím o mikrofon. Můžu ještě poprosit ruku nahoru? Tak já se budu to snažit říct krátce, Jiří Gebert. Tak já myslím, že tady je velký problém s tím novým stavebním zákonem a že možná byla škoda, že tu není pan ministr Bartoš. Tady je skutečně jediná možnost teda zasahovat do těch stavebních řízení teda přes životní prostředí. To je zcela nedostatečný, protože my jsme svědky něčeho, co tady funguje a řekněme si to asi takhle. Řízení stavební trvají strašně dlouho. To jsem teďka tady si přečetl ve zprávě International Monetary Fund, protože jsem tady mluvil s tím chiefem té skupiny, která tady to připravovala, ještě s dalším ekonomem. A od něj jsme slyšeli, nebo v tom jeho elaborátu je taky to, že bohužel u nás v Česku trhávají stavební povolování dlouho. Tak já vám řeknu, když se povoluje cokoliv, jako třeba když se povoluje ta Masaryčka, nebo teďka tady ta výstavba na Hradčanské, tak tam dochází k tomu, že se musí nejdřív obejít spousta vyhlášek, pravidel
a vyhlášek třeba o vyhlášek spousta všelijakých vyhlášek a aby se tyhle vyhlášky odbešly, no tak se musí nějakým způsobem volit delší cesta. Takže to trvá velmi dlouho. Musí tady být nějaká ochrana památková a jestliže někdo tu památkovou ochranu obejde nebo ji respektive zkorumpuje, no tak se musí být možnost ozvat se veřejnosti. A tak to není jenom otázka toho, že my tady máme nějaký životní prostředí a nějaký zákon o životním prostředí, ale ta veřejnost vlastně je korektivem té státní správy, jestli státní správy a samosprávy, jestli koná správně a jestli skutečně zastupuje ten zájem veřejnosti. Tady je takový chápání, který tady vidím v hospodářské komoře, že město je prostě nějaký místo a každá volná plocha je prakticky potenciální investiční místo a to je velmi zkrácený a velmi jednoznačný a nevede to skutečně k rozvoji města. To město se musí řídit nějakým územním plánem a jak vidíme, ten územní plán už je tak liberalizovaný, že ani ten nedokáže hájit nějaký veřejný zájem. Takže my jsme tady v řadě velice kritických situací a poprosím nikdo vás, to jenom, nedokáže jestli by to řešit. Mohlo víc směřovat do té otázky? No tak řekněte mi něco k tomu, jak chcete řešit ten stavební zákon, protože ho nemůžeme chránit jenom přes životní prostředí. Chce někdo z panelistů zareagovat tady na tenhle dotaz? Teoreticky nebo prakticky? No je potřeba schválit to současná verze. A teoreticky, říkám, já jsem 7 let dělal v Brně komunálního politika a znám tuto praxi hodně do detailu. Pokud bychom chtěli, aby naše města se opravdu rozrůstaly architektonicky, urbanisticky, s důrazem na města krátkých vzdáleností, na klimatickou změnu, na to, jakým způsobem tady dál chceme žít, aby tady bylo dostatek prostoru veřejných prostranství, aby to bylo dobře stvárněné, tak musíme ale zásadním způsobem v tom stavebním zákoně, a to neuděláme teď, změnit tu kapitolu o územním plánování. Já se vždycky dívám na západ, mně se třeba líbí příklady z Belgie, příklady z Nizozemí, kdy jejich územní plány jsou jako masterplány, jsou velmi jednoduché, mají tam prostě věci týkající se liniových staveb, týkající se opravdu jenom rozložení v tom území a ty dílčí plochy jako takové jsou řešeny na základě speciálních řízení toho, co my dneska známe jako zastavovací studie, což ale v českém kontextu jsou jenom studie, ty nejsou projednávání, nebo nemusí být projednávání, není tam účast veřejnosti, je tam malá účast prostě samospráv a tak dále. To znamená, toto, ale to je teďka hypotéza, protože k tomu zatím nesměřujeme, protože nežijeme v ideálním světě, ale pokud bychom měli žít v ideálním světě, tak ten nejzásadnější důraz by měl být kladený na nějakou formu, kterou dneska ve stavebním ani v tom schváleném, ani současném, ani budoucím nemáme. To znamená důraz na to, jakým způsobem ta daná čtvrť, ta daná lokalita prostě bude vypadat. Pro investora by to potom bylo, to projednávání bylo dlouhé, složité, ale pro investora by to bylo potom jisté na jednu stranu, pro veřejnost, na ty obyvatele, kteří by tam žili, a pro samosprávu by to bylo jisté na druhou stranu, to znamená, na čem se shodli, tak to by bylo takto postaveno. Ale říkám, to je ideální svět, ve kterém nežijeme a zatím bohužel žít nebudeme. Jo, jenom já se s panem náměstkem shodnu v tom, že tady řešíme problém vlastně od konce a je chyba té předchozí vlády i té současné, že vlastně se nepokouší reformovat zejména územní plánování, ale slyšela jsem, že budete aktualizovat to programové prohlášení vlády, tak by se to mohlo objevit jako závazek.
Nejsem deus ex machina, takže, a teď to nemyslím zle, jo? Odpovědnost za kapitulu MMR má především pan ministr Bartoš, respektive po diskuzi v rámci koalice. Nápad je to dobrý, já si upřímně myslím, že v tomto volebním období k tomu prostě nedojde. Jo? Jakože už se to nedá prostě jakoby stihnout. Ale a teď zase budu hovořit jako bývalý komunální politik. Opravdu problematika územního plánování není dobře řešena v tom stavebním zákoně. Není dobře řešena ani v současném, ani v tom schváleném platném od Dostálové, ani v tom současném jakoby navrhovaném. Není řešena dostatečně. Z mnoha důvodů, a na to bychom si mohli dát samostatný seminář. A souhlasím s vámi, že by to chtělo zásadním způsobem pojmout úplně jinak to územní plánování. Zkusím to kolegům navrhnout, ale jenom pragmaticky, nevím, jestli se někomu bude chtít ještě vzhledem k těm úkolům, které tato vláda má, teď pouštět ještě samostatně do tématu územního plánování, ale souhlasím s tím, že by to za to stálo. Poprosím předat mikrofon paní Landové a zároveň poprosím publikum, máme hodně málo času, myslím si, že nám vyzbudou tak maximálně na jeden ten dotaz, protože za 5 minut určitě musíme končit. Tak za to se omlouvám, ale bohužel. Já zkusím jenom stručně, protože to je skutečně asi otázka v gesci pana ministra Bartoše, ale jenom otázka územního plánování je otázka, kterou otevírají různé subjekty, ať je to SMOČR, ať je to prostě nějaká aliance velkých obcí, ať je to prostě hospodářská komora a je to ale prostě takový jako plošný fenomén. Otevírá se dlouhodobě a dlouhodobě je to taková mrkev na konci, takový ty větvičky, za kterou všichni běží a kterou MMR v podstatě jenom jakoby slibuje, ale zatím se pořádně neotevřela. Mezitím se přijela nová vyhláška, jmenuje se jednotný standard, který ten stávající špatný stav územního plánování dlouhodobě zafixuje. Nevím, proč třeba tady není vaším tématem, proč o něm nediskutujete a proč se v něm jako nějakým způsobem více neangažujete. A současně škoda, že v této diskuzi vůbec nepadlo téma plánovacích smluv. Protože plánovací smlouvy tak nějak jako suplujou právě tu nedostatečnost toho systémového řešení územního plánování. Je to nějaký jako pokus, jak prakticky vyžít ve stávajícím stavu bez možnosti to nějak systémově upravit. A ten zákon, o kterém tady všichni říkáte, že je špatný z jakýkoliv důvodů, tak obsahuje poměrně precizní úpravu plánovacích smluv, kdy se například umožňuje, že se do nějakého většího rozvojového území dá podmínka uzavření plánovacích smluv a té územní studie, kde už ta participace veřejnosti je, protože to je právě součástí územního plánu a nějakým způsobem tam musí dojít ke shodě toho za mě prostě demokraticky zvoleného zastupitelstva nebo prostě té rady, té reprezentace té obce, jejím ze zákona účelem je hájit zájmy občanů, tak prostě dospět k nějakému výslednému řešení toho území s nároky na občanskou vybavenost, infrastruktura a další související věci a má se podílet podle plánovací smlouvy se všemi investory v daném obkrouženém území na té realizaci, na tom řešení. To je třeba škoda, že se tady to vůbec jako tady nezmínilo. Nástroj to určitě je a tím bych to asi uzavřela. Uzavřít to už musíme. Já se omlouvám, vidím, že těch dotazů je hodně, ale já se zeptám, kde je mikrofon. Jo, už vidím, že je tady, takže je to prostě jasný, tohle bude poslední dotaz. Pan Hladík před chvílí vlastně říkal nějaké příklady při nějakých pozemkových reformách, ale udával příklad Nizozemská Belgie ohledně nějakých pozemkových procesů a schvalování. Mě by vlastně zajímalo, ve Švýcarsku, tak je nějaký ten schvalovací proces, kdy se dělá fyzická simulace a vlastně sousedé a spolky a podobně mají velké slovo v tom, jakým způsobem se dál bude stavět a podobně. Je to
velká utopie v České republice, anebo se tomu můžeme nějakým způsobem přiblížit i na základě nějaký novely? Upřímně, já švýcarský model neznám. Jo, neumím... Jo, že udělají ten model zlešení, a, jo, aby si to v reálném stavu dokázali ty sousedé a lidé z okolí, ta komunita představit. Jako proč ne? Jo, proč ne? Samozřejmě, no, když to vidíte na vizualizacích, je to něco jiného. Jo. Ale neumím na to reagovat, neznám přesně tu úpravu tam v tom Švýcarsku. Já děkuji za ten vlastně kreativní dotaz, ale omlouvám se opravdu všem, oni nás tady zamknou. Ono je 8:59. Můžete poslat dotazy samozřejmě e-mailem, ale to je bohužel na Arneku. Mějte se hezky, hezký večer.